Ty stromy mají čísla. Vidíš, každý strom má své číslo. A podle mě taky to slouží k té orientaci, že řekneš sem čísla, bla, bla, bla. Tak. Hele, tady ty luxusní apartmány. To je ta Vuva, tak jestli to není nějaká čtvrtá architektonická Vuva. Si budeme si něco zjistit. Park Hotel jedno. Nápis. Tak. Má taky takový ty kulatý věci, jako ty baráky, viď? Ale tady nějaká cedulka. (1929) Aha, to bylo součástí té výstavy. Wohnung and Werkraum Vuva. Modern trend. Bydlení a práce. And it's an example of the so-called organic architecture, avant-garde informed functional construction.
že to byl home for singles and childless families původně. Bylo to součástí nějaký té výstavy. Takže to je takový ten náš, jsou to má oblíbená léta. Hans Scharoun. Dom hotelový dla osob samostatných, manželství bezdětných, hostel for singles and children. 1929. Takže my jsme objevili nějaký architektonický kvartýr tady. Tady, aniž bychom Takový věděli, regionek. že tady něco takového mají, viď? To je fajn. Jako na 29. docela dobré. Docela hustý, viď? Jo, moderní. Proto jsou ty námořní věci na tom. To asi tenkrát rádi dělali. Vůva 31. Living and Workspace Exhibition. Postaveno za 3 měsíce. Dobrý. Tak, Andulka, teďko tady půjdeme nějakýma místníma domečkama. Aby jsme viděli, jak bydlejí, no. Jo, protože to bude podle mě součástí výstavy, takže to bude takový funkcionalista, to bude nějaká baba taková. Jo, a můžeme to vzít tudy. Jsem poslala Petronýho, to víš, jsem mu naklikala mapičku a... To je dobře. Jede sem auto. Paul Hausler, semi-detached house. Jo. Jdeme někomu. Henrich Lautberg, detached house, dům jednorodinný. Tak to tak bude už samý takovýhle barák. To je hustý. No, se objevilo něco zajímavého. Aha. Ten krásně to zůstalo, víš, že to normálně lidi, že
To je takhle, Andulko. Jo? Tak chodím ještě ty baráčky. Je domeček s modrou linkou, viď? Tady to zbourali něco a postavili to znova. Tady máš taková vypadá. To je hezký. To je hodně vyhulený, No, hezký. ale hezký vlastně. Je tu klid, viď? Někde v nějaký chaterský kolonu, je super připraven. To je dřevostavba, viď? Ten barák je Ludvík Mošamer, dom jednoročný. No a my vlastně přijdeme k té kavárně a to bude jako bytový dům, víš? A ono jich to teda jenom pár. 1, 2, 3, 4, 5. Takových 7, 8, 9 baráků. Navažím taky nějaké lavičky. Asi taky něco ještě bude. Jo. Tady je školka. Je hezký, že sem neprojede auto, že je to taková ta zadní ulice. Kde se... Taková příjemná čtvrťka, viď? Taková ta zelená čtvrť, no. Tam totiž, myslím, bude model toho. Celých těch baráčků a všeho. Ten domeček. No, to je taková ta dřevěná školka, viď? Je moje srdce z 30. let plesá, Andulko, protože tam ten barák, tam bude ta kavárna. No, moc hezký. Oni mówili, że 2-3 razy, no że ekonomicznie jest w ogóle młodsza, więc mam nadzieję, że nie będzie problemu, zawsze później pewnie będziemy na tak zabaw wcześniej. No, tam hotel. No, ale oczywiście Tamhle ten barák jsme viděli. Ten jsem taky fotil. umarł Stasiu Kołta, tato Marti, więc no nie wiem, tam jest kontakt z Kryptą, nie wiem, tam gdzieś cała teleta. Ładnie się wygląda. Ładno Jo, tady je ta dřevěná, to k tomu patří takový. No.
tady je ta kavárna, a tam jdeme, hele. Tady v tomhle domečku. Jo. Je to fajn, ještě musíme jít na tu kulatou kavárnu, Evi. To já ti tady ukážu, tady, sem půjdeme, ale musíme se zmenšit, musíme být asi takhle no ještě takhle, ty musí být malinko menší. Tady takhle půjdeme, děláme ťap a tam si dáme kávičku, víš? A tam to bude fajné noní, tam si dáme nápoj, to si dáme piči. Piči si dáme a možná to bude ve sklepě, protože to bude sklep kávový pro naš dva ujebance tu naho. A faso dobré a možná uvidíme i kurva bobér. Tak, konec vysílání. Jste nějaká školka, vy? Jo, jsem si to natočila, Bulko. Máš něco pro kapelu. No a tamhle ještě jsou Ale to jsou nějaký, kanceláře možná. jestli to nejsou třeba nějaký architektonický kanceláře. Jo, to bude. To jsem to taky Takže viděl. tam něco bylo architektonické No. a tamhle máš nějaký projekt. Olala. No, Vidíš? prostě ty kurvy architektonicky to mají vždycky lepší než my bazální staváři. Máš dvě staváři. Hele, ale tu je hezká veranda. Jo, je krásný. Máš mrnc. Se to líbí ta chaloupka, mně to přijde jako, že to jako je ten finský styl, víš? Je. A to je zároveň saturninovský. Víš? Už na kamerách. Ano, to je dobře. Šachy. To je pro Petronela, ano. Tady má i vodní prvek, takový trošku zajebány. Ano. Trošku zajebaný vodní prvek. No a tu je takový jako bytový domeček z té doby. Tam máš i fogly nahoře, Aha. víš. Ale je to dan dokupy, což je Ale super. tam moc hezký. Mhm. To je taková Amerika, víš, to 30. Jo. léta. Tak jdem tudy, Mandulko. Ale já si myslím, že jo, koukneme, uvidíme. A tamhle je ta stará tramvajka. No se objevili něco, o čem jsme ani nevěděli, víš? No. Díky To týmu. k tomu taky patří. Tramvajová ulice. Ale k tomu patří i ten barák. Jo, je to možné. Ale to ten je daný dokupy taky.
Tamhle ten barák, nevím, co to má představovat. Peklo, hečko. Asi peklo. Tady jsou nějaký 90. Ale tady ty pásový ty. Balkonky. No, to je jako taková pavlač. Gallery Access Block of Flats. Polheim Albert Kempter. To mi líbí, že to tu mají takhle napsané. A nějak jako, že to je odolný vůči zničení. No, to je hustý, jo? Vulva. Ještě, že ne vulva. Ano. Hotovo. Nevím, takhle. Zapni si chození. Já jsem ho neměl vypnout. Ještě napila vody. Tak si šáhneš? Říkám, jo, Tak tady. já, že jako nejsem zvyklá, tak mě to nesestřelilo příliš. Jenom maloučku. Já jenom taky si spíš tak cucnu, abych to donesla do hotelu. Já jenom to přes tu výstavní halu. Střílí.